Já nebudu tak pozitivní jako Honza Májíček. Myslím si, že na to, jak ten problém je velký, kvůli kterému jsme se tady sešli, tak je nás tady příliš málo. A hlavně, a to je problém nejen této demonstrace, ale i mnohých dalších, neúčastní se jí ti lidé, kterých se ten problém také týká. Takže to je, myslím, výzva pro nás všechny, abychom organizovali takové akce, které budou přijatelné i pro lidi, za které společně bojujeme. Přesto děkuju kolektivu Probuď domy, protože je nás tady mnohem víc dokonce, než jsem čekala, přes tu výtku, co jsem teďka řekla. A myslím, že, nebo ještě řeknu nějakou historku z vlaku, když jsme sem jeli, tak jsme se tam setkali s nějakým takým chlapíkem a on říkal, kam jedete, my do Ostravy, a on říkal, aha, tak to jedete proti tomu Bakalovi, tam vyřváváte, to je dobrý, to se hodí, to je potřeba. Ale jako chápu, že pro lidi je Bakala ten symbol člověka, který podvedl stát, podvedl lidi, podvedl nás všechny, ale je prostě nutný si uvědomit, že to je jenom jako příznak nějaký doby a že to je jenom vlastně začátek, bohužel, toho všeho. Začátek doby, kdy bydlení se prostě stalo zbožím, kdy je možný, že v jednom pokoji bydlíte za 16 tisíc, ačkoliv je to na kraji města, a za tyhle prachy byste mohli bydlet v centru, v opraveném domě na pěší zóně, a že prostě peníze mají větší vliv, než je ten lidský život, nebo než větší hodnotu, než je lidský život. A z pohledu třeba politické strany, kterou tady zastupuju, tak se mi vlastně zdá trochu divný, že jsem tady jediná z politických stran a že tady nejsou třeba i ty další, protože to, co se děje, jak je ten systém vlastně hybridní, že máte pocit, že rozhodují politické strany, ale vlastně ve skutečnosti rozhodují peníze, tak v tom se jako nedá moc fungovat. Pak ta politika i ztrácí smysl. Takže když chcete udělat nějakou soudržnou společnost, snažíte se o to, ať už je to nějaká obec nebo město, a víte, že prostě lidi, když nebudou bydlet, tak nebudou moc chodit do práce, nebudou se moc starat o děti, vychovávat je třeba sami, budou jim je odebírat, budou se dít takovéhle hrozný věci, tak z toho nikdy jako tu společnost neposkládáte. A dokud si tady to neuvědomíme, tak se prostě nic nezmění, ale jako žít tady v té dvoukolejnosti je pro mě vlastně frustrující i vlastně z pozice té moci, kterou vlastně reálně vůbec nedržím. Díky.